Ahoj všichni, už se těšíte na jaro? Určitě ano. Chtěli bychom vám s tatínkem ukázat, co jsme udělali tady takový... Co jsme vyrobili ze sněženek pro maminku, naší milovanou. A... No. Prostě je to takový návod, pokud máte někoho rádi, máte kousek nějaký zahrádky, jak je možný mu tu lásku nebo to milování prostě projevit jinak, tak netradičně, tak jak jsme se rozhodli my s Eliškou. A jedná se o to, že blíží se jaro, který už je opravdu za dveřma, podívejte to sluníčko, to je nádhera, jo, už to hřeje, sice v noci samozřejmě mrzne, to je jasný, ale přes den už je krásně, už začínají i ptáčkové se ozývat, čpačkové jsou tady, čejky, hřivnáči, prostě už je tady spousta ptáků, který přijítli z teplých krajů nebo z těch teplejších a dávají nám najevo svou přítomností, že už prostě opravdu jaro je za dveřma. A k jaru neodmyslitelně patří prostě květy. Samozřejmě za chvilinku bude Mezinárodní den žen, dneska už to samozřejmě nějak moc nedrží, ale co zase... se drží víc, nějaký svátek svatého Valentína, který zase já vzhledem k svému věku už nedržím, mě to vůbec nezajímá, ale rozhodli jsme se, že mamince uděláme radost, aby prostě viděla, že ji máme rádi a to těmhle tím způsobem. Takový překvapení jsme udělali s Eliškou. Tak, podívejte se na to, vidíte to? Vidíte to krásné srdce? A to srdce je udělané ze sněženek. Jsou to prostě jednotlivé rostlinky, které jsme takhle zasadili. Můžeme aby to víc po sluníčku, aby toho trošičku vidět. A věříme, že takovýhle jednoduchý návod zvládne úplně každý. A pak když pozvete na zahradu nebo někam, kde prostě máte svůj kousek svýho pozemku, svoji drahou polovičku, ať je to maminka, ať je to manželka, babička, kdokoliv. A ukážete jí, tohleto jsme vytvořili pro vás. Myslím si, že bude mít určitě obrovskou radost. To bych se zkusil i vsadit. Jo? Takže takovýhle krásný srdíčko ze sněženek. Samozřejmě měli jsme tady trs sněženek, nebo dva trsy sněženek zasazený už delší dobu. Jenom jsme ho prostě rozsadili, jednotlivý cibulky jsme zasázeli do takovýhleho tvaru. Ty nám to takhle krásně vyrostlo, jo, prostě nádhera. Takže my vám všem přejeme, snad tam teď budeme vidět, aby všichni měli radost, takovou, jako měla naše maminka, smutná doufám měla. Jo, aby věděla, že prostě jí máme rádi, tak držíme hodně palců a takovýhle krásný jarní nadělení můžete udělat vlastně kdokoliv. Mějte se fajn.